Zdořík lidičky, já se vám hlásím, já Kýnaj od svého počítače a vítám vás u videjka, u prázdninového videjka, u informačky, děkovačky, tady vidím i omluvu jsem tady mám, no mám tady napsaný, co všechno říct, protože to je fakt hodně, nebudu to počítat, ale no, tak nějak prostě, no, a můžeme rovnou začít prvním bodem a jak jsem řekl, je to děkovačka, takže poděkovat bych chtěl 24 odběratelům, což je už podle mě docela obstojný číslo, samozřejmě jako, kdo by si nepřál víc, ale my jsme za to s Delmasem a Dapilem strašně rádi a to no, a taky jsem chtěl poděkovat, že jsme překročili hranici 5500 zhlédnutí, mám tady před sebou, koukám na to, 5682 zhlédnutí, tam právě koukám, což je podle mě hodně, no, a tak no, další je tady omluva, ano, chtěl bych se vám omluvit i za Dalmase, za 2 měsíce žádných videí. 2 měsíce, ježiš, to je strašná doba. No, tak nějak, no, je to prostě moc, já nevím, my jsme to nebrali čas, my měli nějak čas. Já sice mám v počítači uložených pár videí, myslím, že jedno dokonce z března. No, ale to je jedno, to já to proberu až v dalším bodě, ale no tak, prostě 2 měsíce, to je strašně moc, to prostě, to bych se vám strašně chtěl omluvit, ale víte, to bylo vysvědčení, teďka jsou prázdniny, a to je to prostě vysvědčení, musíte dohnat a vylepšit si to aspoň na, v mém případě aspoň na 3, ne, kecám, své vysvědčení vám neřeknu, ale tak, no prostě, to bychom chtěli omluvit, neměli jsme moc času a promiňte, já jsem, mám problémy se vymáčknout. Neberte to tak, že jsme jako líní, ale no, trochu jsme líní, k tomu se klidně přiznám. A poslední, a teďka další bod, asi nejobsáhlejší, je menší info, větší info o tom, že jsem teďka týden v Praze, celý tenhle týden, dneska je pondělí, ano, pondělí, zase jenom jako na druhý počítač, a je pondělí a v podstatě až do pátku, jop, až do pátku jsem v Praze a no, můžete očekávat jedno až 2 videa denně, pokud se mi to povede, ale mám, tak je domluveno, že někam půjdu s Delmasem a Nexusem a dalšíma, vyrazíme do kina na Amazing Spider-Mana nebo na Dobu ledovou nebo na Batmana, který ani nevím kdy vyjde, ale čemu vyjde až příští rok, takže na Batmana asi nepůjdem, no. Tak no prostě, videjko bude, tohle bude zahajovací video, právě se mi tady koukám nahrává na přenosný disk ty všechny videa, který mám natočený a bude dávat na svoje sedmičky, na notebook, kde budu stříhat do HDčka a budu postupně vypouštět na YouTube, tak se máte na co těšit, jakož říkám, bo možná, jako a tím se dostávám k dalšímu bodu, bych se možná chtěl pokusit o livestream, kouknu se na to, ale máme tady 24 obyvatel a na našem Facebooku je asi 7 lidí, počkejte, já se hned juknu, jen tady udělám pár kliků, sakra, to je bráchu Facebook, to nechci, kde je to blbý tlačítko odhlásit, tak hele, no, ty vole, co ten se má, ten má tolika, no, nebudu rozebírat Facebook mého bratra, ale odhlásit se tady. Přihlásím se na náš Facebook, takhle, ještě heslo, to vám samozřejmě neřeknu. Jdem, tak jsem zde. Klik, zigzag, zok. Jop, je tady. Co se to načteš, to je pomalý internet. Jop, tady to je. 7 lidí tady, jak jsem si předpokládal, je tady 7 lidí ze 24 odběratelů, co jako... Jako neříkám, že to je to, ale opravdu prosím vás, pro informace, jestli chcete o livestreamu nebo o čemkoliv jiným, já bych tam s váma rád komunikoval, rád se něco zeptám, abych věděl váš názor, tak se posadíte na Facebook, nevím, jestli máme Twitter, to nevím, ale vím, že máme určitě Google Plus a oficiální stránky, na těch, které už nikdo nebyl taky pár měsíců, no... A to je k tomu Facebooku a k tomuhle týdnu, no, tak prostě, o ten live stream se pokusím, bude to
nevím, takovej pokec, možná něco zahrajem, uvidím. Uvidím, co. No a myslím, že první video, který vydám, bude další Let's Play z Half-Lifeu. Vypadá to tak, protože než se dáme ty videa nahrajou, ježiši, a než se zase přehrajou, o můj bože. To bude tak 5-6 hodin. Já, no. Nechme to být, vidím, že tady už 5 minut a 30, to už je obstojné číslo. A teďka se řídíme k tomu největšímu události tady toho papírku, nebo tyhle informačky, děkovačky, omluvky, je, teď se nechte překvapit, protože nachází čas, když tím kouzelný šudlík zastavit nahrávání a pustím vám takový, jiné videjko, kde se o tom dozvíte něco málo a já to pak doplním, tak užijte si to. Víte, že Zigzag Zog má narozeniny? Jup, no tak přesně tohle jsem vám chtěl říct. Nevím, jak moc dobře mě slyšíte, ale jo, je to tak. Zigzag Zog má narozeniny. To už je to asi měsíc. To jsme měli slavit, ale no jo, znáte nás. Nejsme líní, ale no, prostě znáte nás. Nedohrabali jsme se k tomu, když jsme chtěli nějakou pařbu na Minecraft serveru, ale nakonec jsme to, nakonec to mocer odvolal, protože nebyl doma. No. Možná jsme o tom ani video natočili, jsme chtěli stojit na měsíti, ty lampy, to mě štve, strašně mě to štve. Nevadí, víte, vezmu zelenou stěnu, protože se natáčím ne ve studiu, ale prostě mám zelenou stěnu doma, ha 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 ha. No tak, já zase se nechci nějak prokecávat, protože jo, vidíte, zamaskoval jsem se tady brajličkama, kloboučkem a šátečkem, abyste mě nepoznali, protože vlog s Delmasem plánujeme až někdy jindy. Nevím kdy, no tak to, abyste to věděli, půj, takhle se udělám. Nemám tričko, no, se to vystal. No, tak to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct, tamhle polička. No, že to jsem chtěl říct, a jaka předávám slovu zpátky ke svému počítači, který je tamhle. Já tamhle předávám slovo sobě ke svému počítači. Dar lidi. Ano, děkuji, já vás vítám zpět u mého počítače, jsem to já, Kinaj. A teď, jak jste slyšeli, ano, máme narozeniny. A zkuste hádat, kolikátý, kdo to neuhodne, tak nevím, kde žije, na měsíci, Jupiteru. Nevím, máme první narozeniny, ano, jsme skoro stejně starý jak Minecraft Box, což mě udivuje, to jsem nevěděl. No, oni mají kolik, oni mají 50 000 odběratelů, mi 24, no nevím, vedou si líp, čím to asi bude. Nevím, taky bych to chtěl umět, no, tak to je. A co jsem tam neřekl, tak je to, můžete vám se přijde poblahopřát, nevím co, nemůžete to vůbec tím, to je jen taková informace, abyste o tom věděli. No. Já jsem vám za odměnu ukázal svůj klobouk v braille, co tam mám, šátek a zelenou stěnu s poličkou, no, to je to, co jsem vám ukázal, ale určitě nevím, u kolika odběratel jsme se rozhodli, že uděláme vlog, no, nebo nevíme, rozhodli jsme se, že uděláme vlog, možná udělám vlog jen já s Nexusem, on Delmas chce udělat vlog až u více odběratelů, to já teda taky, ale no, tak znáte to. Tak to by bylo asi všechno, co bych vám chtěl říct z této informačky. No, těšte se, co přijde. Já se taky těším, bo ten livestream se pokusím. A doufám, že půjdete taky na ten Facebook, protože tam se můžete dozvědět spousta věcí. My tam jako moc nechodíme, ani tam moc nedáváme, protože tam nikdo není v podstatě. A nikdo tam říkal, nikdo tam neodpovídá nic, takže jako já doufám, že se na ten Facebook dostane, když tam bude jako 20 lidí, to bude maximální spokojenost a bude víceméně něco odpoví, když napíšu, zeptám se, to by bylo super, o to vás prosím. A no, to bylo všechno, lajkněte, pokud se vám video líbilo, nebo jsem se vám líbil já, odběr, klikněte na tlačítko odběr, pokud nemáte odběr, tam nahoře nad videem to je, hned vedle, totálně netuším čeho, počkejte, já se juknu. Ne, nejuknu, kašlu na to prostě, pokud se vám líbilo, klikněte na tlačítko odběr, pokud chcete další videa, určitě nás tím podpoříte a motivujete. A nevím, sdílejte, pokud chcete, aby se vám dozvěděli někdo další,
A to je konec, když se s vámi loučí, zduš.